Vážení voliči, osliči, sloniči a opiči, přijde doba, kdy u spoluobčanů v důchodovém věku budeme hledat optimismus marně. Dnes však ještě žijí lidé, u kterých jej nalézt lze. Jeden z nich se jmenuje František, žije na Jižní Moravě a kromě životních zkušeností a dobré slivovice má i spoustu zajímavých a poučených mouder. Jedno z nich vám nyní řeknu. Doufám, že mě omluvíte, pokusím se jej citovat v originále, tak doufám, že to nespletu a nebudu vypadat jako, i když není Kunda jako Kunda, Kunda. Ze ženskou do života je jak z motyku do vinohrada. Jak je tupá, nic nezrobíš. Je to Oldřich nový 60. let minulého století. Říká, na porno se občas podívám. Výška 160 cm, 2 měsíce 70 let. Ono to letí. Ono to letí, le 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 le. Ono to letí, le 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 le. Ono to letí, le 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 le. Ono to letí, letí. Letí, le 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 le. Ono to letí, le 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 le. Ono to letí, le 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 le. Letí. Dopoledne chodí městem sám a když ho potkám, říká: podívej, tady to žije, no to je krása. A kolikrát pak do rána s ním probírám prospěšnost alkoholu, lehký žen, drog a onanie. Moje spása. A do dálky se vždycky zadívá, když se ho zeptám, jak se má, odpovídá. Sedím na lavičce, vzpomínám na kdysi, kdy jsme si v ženách měli své penisy. Už nejsem sběratel, vidím jen obrysy, a tak teď ženám píšu jen dopisy. Dopisy. Zadívám, když se mě zeptají, jak se mám, odpovídám. Sedím na lavičce, vzpomínám na kdysi, kdy jsme si v ženách myli své penisy. Už nejsem sběratel, vidím jen obrysy, a tak teď ženám píšu jen dopisy. Sedím na lavičce, vzpomínám na kdysi, kdy jsme